Minule jsme si začali vyprávět o takovém tom zatížení padajících věží a skončili jsme tím pádem té největší, kterou jsem potom musel opravit nebo spíše postavit, věží v Křešíně. A tak aspoň zase koušíček z toho, jak jsme tuto věž dávali dohromady. Bylo rozhodnuto, že ji obnovíme v celé té velikosti a kráse, ve které stála, než ji vichřice srazila. A v té době ti mužové, kteří si celou akci vzali na starost, se rozhodli pro metodu, která nebyla tehdy ještě obvyklá. Nesmíte zapomenout, že to je přes více než 40 lety a v dnešní době už je trošku jako samozřejmost vidět ty pojízdné jeřáby, takovou tu vysunutou ruku, která zvedne břemeno a uloží ho tam, kde je potřeba. V době, kdy jsme opravovali tu věž, tak to ještě nebyla vůbec samozřejmost. Přesto se nám podařilo zjistit, že na území Československa, tenkrát ještě, jsou dva tak velké a silné stroje, které by dokázaly těžké břemeno zvednout do té potřebné výšky. A když nám pojišťovna dala příslib, že nám ten stroj a jeho práci zaplatí, protože to bude přece jenom levnější, než stavět mohutné lešení kolem věže, tak jsme si ten stroj objednali a ulehčilo nám to práci v tom, že bylo rozhodnuto, že celá konstrukce věže bude postavena na zemi vedle kostela a potom ji ten jeřáb tou svou vysunutou rukou zdvihne a posadí na tu zděnou část, na které zatím byl vybudován železobetonový věnec, z kterého trčelo k nebi několik ocelových hrotů, na které potom bude nasunuta ta dřevěná konstrukce věže. Věž měla v prostředku trám, který procházel celým středem věže, tesaři říkali, že se jmenuje hrotnice, a který musel být příslušně mohutný a hlavně pevný. Nastala taková krásná práce, naštěstí je tam kraj, kde je veliké množství lesů, takže nám vycházeli všichni stříc, hajní spolu s tesaři procházeli ty lesy a hledali strom dostatečně vysoký a dostatečně silný. Hledali ho hlavně na místech, která jsou suchá a kamenitá. To proto, aby ten strom pomalu rostl, měl husté letokruhy a tedy pevné odolné dřevo. Když se takový strom podařilo najít a byl schválen, tak byl poražen a přivezen. A i když v tom kraji už tenkrát pracovalo několik katrů na řez dřeva, žádný z nich neměl tak dostatečně dlouhý posun, aby mohl uříznout tak dlouhé dřevo. A my jsme to nechtěli vést nikam daleko, tak padlo rozhodnutí, které se také velice líbilo památkářům, že ten ústřední trám bude opracován starou metodou tesařskou, to znamená širočinama. Pak už stačilo dát jenom do hlasu, že scháníme tesaře, kteří ještě s tou širočinou umí zacházet. Přihlásilo se tenkrát asi 5 nebo 6 mužů, dokonce 2 už takový opravdu staří pánové, kteří doma vyhrabali tu širočinu a z láskovi vzali do rukou. A bylo radost se dívat na ty mistry řemesla, jak pomalu se ten mohutný strom pod údery jejich širočin mění v mohutný trám. Když byl styčen, pak už ty ostatní krovové prvky byly oproti tomu poměrně snadnou záležitostí. Jednak byly už tedy pořezem na těch pilách a tak ta stavba pokračovala velice úspěšně. Když už to stálo, napadlo potom ty muže, kteří
jako vedli tu stavbu, že tím bude ulehčena i práce mistrů klempířů, jež měla být pokryta měděným plechem, a že celou tu konstrukci oplechují hnedka na zemi, což bude samozřejmě mnohem snazší, než někde v té výšce nad kostelem. Víte, někdy takové zajímavé, že i mužové zkušení v řemesle a v pracech stavebních si neuvědomí jednu skutečnost. Že to bude těžké. Že ta konstrukce věže sama o sobě je mohutná a když bude pokryta měděným plechem, tak si asi neuvědomili, že si musíme ověřit sílu toho stroje, který má přijet. Když byla věž postavená, hotová, osazená, tak jsme po konzultaci s firmou dostali termín, kdy ta mohutná mašina přijede do Křešína a celý kraj se těšil, protože to mělo být divadlo, které tenkrát v té době bylo opravdu něco naprosto mimořádného a ono při té výšce by to bylo mimořádné i v dnešní době. Takže nastal den D, stroj přijel, upevnili lany, věž k té nosné ruce vysuté. A za několik minut nastalo drama. Ale o tom si už budeme povídat až příště, protože to bylo opravdu dramatické. A nyní k tomu našemu vlastnímu téma. Minule jsme hovořili o styku mezi námi, žijícími tady v čase a věčností a o prolínání času a věčnosti v tom oslovení, které má věčnost k nám a které my bychom chtěli nazírat do věčnosti. My jsme vzali nejdříve to vznešenější, to znamená ten projev věčnosti k nám, a řekli jsme si, že věčnost k nám promlouvá ne vždy přímo, že to jsou výjimky, třeba archanděl Gabriel, který přicházel za panou Marii a za Zachariášem, ale že většinou nám věčnost promlouvá nepřímo a že velice často je to formou snu, že i svatý Josef dostával pokyny ve snu, jak popisuje Evangelium. Dneska si řekneme, jestli my lidé můžeme vstoupit do nazírání věčnosti a tedy hodně zjednodušeně říct, jestli můžeme vidět do budoucna. Tak tady je otázka velice jasná a rychlá. Ne, není to možné. Jakékoliv úkony, které jsou prezentovány, že člověk jako vstoupil do styku s věčností, nebo dokonce jako se dovídá, co přijde v té věčnosti, jsou šarlatánství a podvod. Absolutní podvod. Není absolutně možné, aby člověk, lidská duše tedy, nazírala do věčnosti. To znamená od toho primitivního hádání z ruky, všelijaké ty ostatní praktiky, věštění třeba z usedliny kafe v hrníčku po vypití, nebo prostě všechny ty metody, které znáte, tak to je všechno podvod. Absolutně není možné zjistit, jaká bude budoucnost. Dokonce i takzvané horoskopy jsou v podstatě klamné. Je pravda, že jsou určité biologické skutečnosti, že člověk narozený v určitém prostředí má určité sklony k nějakému charakterovému nebo podobně jednání. A že tedy v určitých situacích se nějak zachová, ale to je vždycky vázáno na život teď,
tady na zemi, to neznamená, že ten člověk se podívá do budoucnosti, aby mu bylo řečeno, ono tě tam čeká. Máš větší sklon v určitých věcech se rozhodnout tímto způsobem. Ale není to absolutní, že se tak rozhodneš, protože dokonce ani není jisté, jestli do takové situace dostaneš. Takže není možné. Jinak teda ale musím říct, že přírodní síly jsou používány velice i podle těch, když jsem mluvil o těch hvězdách, podle těch hvězdných systémů. Víte, jak fáze měsíce působí na člověka, že jsou lidé, kteří třeba náměsíční, že jo, který, když je úplně, běhají někde a ani neví, kde běhají, že? A jsou lidé, kteří nemohou spát, když je úplněk, ale jsou to i přírodní síly. Takový nejznámější to jsou mořské přílivy a odlivy. Teďka jsme na to měli zrovna takové hezké, jak uvázla ta loď v Suezském průplavu a oni s ní nemohli hnout, tak nakonec vypočítali, on totiž teďka měl být zrovna, v té době měl být úplněk, že při tom úplňku bude tak silný příliv, že nažene dostatek mořské vody do Suezského průplavu a že ta voda nadzdvihne tu loď, takže se podaří těm remorkérům ji srovnat. Skutečně se to tak stalo. Takže to jsou ale všechno přírodní síly. Ty nikdy nepřekročí hranici mezi časem a věčností. Takže prosím vás, nikdy tomu nevěřte, nikdy se tím nenechte omámit, dokonce ani těmi horoskopy ne. To je všechno prostě naše lidské, naší lidské duši není dovoleno nazírat do věčnosti. A lidi tomu věří. Někdy člověk se překvapí, jak i lidé, kteří jsou zbožní a chodí do kostela, věří všelijakým těm projevům věčnosti. V tom přirozeném řádu, my to máme v naší české zemi takovou hezkou formou ukázaný, to je ten tak poměrně oblíbený film Jáchyme, hoď to do stroje. Tam ten hlavní hrdina úplně jinak jedná, protože horoskop mu předpovídá, že v této době bude prostě geroj a pak si všimne na hodinách, že už je půlnoc a asi většina z vás ten film zná, takže ví, jak to skončí. Takže nenechat se tím ovlivnit. Sem patří i takové to pobádání, kdy nás třeba Panna Maria nějakým způsobem nám ukazuje cestu do věčnosti, co by bylo, kdyby ta mariánská zjevení jsou ve svých 99,99%. To nejsou zjevení Panny Marie. To jsou osobní stavy třeba velice zbožného člověka, který prostě předpovídá, kolikrát už byla předpověděn konec světa, kolikrát už byla předpověděna třetí světová válka. Byli lidé, kteří budovali bungry, kde schovávali trvanlivé potraviny, aby přežili ten nejhorší okamžik, než budou moci zase být a uvidí ten svět spálený božím hněvem. Že kolik těch lidí už tomu podlehlo, to jsou všechno naprosté nesmysly. Nenechte se svést těmi takzvanými zjeveními Panny Marie. Zjevení Panny Marie je několik jenom uznáno církví, všechno ostatní většinou po delším zkoumání není uznáno církví. Takže všechny ty výzvy Panny Marie jsou prostě zbožná lidská přání lidí, kteří upadli třeba do určitého stavu vytržení. Neříkám, že to jsou lidé nevěří, jsou to lidé mající hlubokou víru a kteří se tak jaksi ponoří, že ztrácejí soudnost a ztrácejí pojem mezi časem a nekonečným. Ale to není zjevení Panny Marie. Protože teď zrovna, než jsme začali natáčet, jsme o tom mluvili, že Panna Maria varuje, aby se lidé nenechali očkovat. To je naprosto totální nesmysl, to jako se vyniká. Ale přesto
pozor, i v Písmu svatém je dvakrát zaznamenáno, že byla otevřena věčnost. Ten první případ se stal ještě poměrně brzo po Kristově na nebe vstoupení, kdy apoštol Pavel jednou ve svých dopisů píše, že ve stavu modlitby byl ve stavu extáze přenesen do nebe. On to tam popisuje, že stanul až ve třetím nebi a uslyšel tam slova nevyslovitelná, která nejsou možná zde na zemi vyslovit. A přitom Pavel dvakrát píše, že neví, jestli v tu chvíli byl jeho duch v těle, nebo jestli byl jeho duch mimo tělo. Je to v dopise do Korintu. Takže apoštolu Pavlovi bylo dáno, aby překročil tu hranici a spatřil něco tak úžasného, že nebyl schopen to interpretovat našimi lidskými sdělovacími prostředky. Tak to je jeden případ. Víme, že v Biblii svaté je napsáno, že Bůh připravil v nebi svým věrným něco, co tady na zemi nepřišlo na lidskou mysl. Tak to je v Písmu. Druhé nazírání bylo dáno apoštolu Janovi, už stoletému starci, v závěru jeho života jako vyhnanci na ostrovu Patmos, kde mu přichází to zjevení Boží, tedy podle prvního slova v řečtině apokalypsa. A tam je mu dáno nazírání nebeské bohoslužby a tak dále. Což jsou ale, pozor, mystické obrazy. Tam zase my podle toho nemůžeme nic to. Hnedka na začátku tohoto zjevení, kde apoštol Pavel koncipuje dopisy třem velkým církevním obcím, Efes, Filadelfia a tak dále, tak tam píše, že pán Ježíš se tam zjevuje jako bytost, které z úst vychází dvojbřitký meč a tak dále. To jsou prostě takové mýtické obrazy, takže nám prakticky není možné dáno podle těchto obrazů něco usuzovat. A pokud jsou tam časové údaje, tak jsou tak nepřesné. A bude to trvat to pronásledování dobu, tři doby a půl doby. No co my tady na zemi z tohoto údaje můžeme vyvodit? Dobu, tři doby a půl doby. To je čas, který bude dán ten druhé šelmě, aby škodila nám lidem tady na zemi. My nevíme, co ten pojem doba znamená. Století, tisíciletí, rok. Jo, takže to je sice nazírání, ale které je tak absolutně nepřesné a nevyslovitelné, že nám je na nic. My stejně neumíme podle něj nic předpovědět. To jenom cítil ten Jan, miláček páně, který prostě měl, tak jak by to řekl hodně lidé, který v těch extázích byl jako doma. Tak ten si z toho mohl něco vzít, ale přetlumočil nám to takovou formou. Nenapsal na ten ďábel vás bude zkoušet tisíc roků. On napsal dobu, tři doby a půl doby. A teď si lámejte hlavu. Tak je spousta výkladů apokalypsy a kdyby se s tím někdo z vás chtěl zajímat, tak ty výklady se tak strašně liší, že stejně z nich nic nezískáte. Jenom zmatek v hlavě. Jo, takže opravdu i tady tyto dva mužové, kterým bylo dáno překročit, nám vlastně nic neřekli, protože první řekl, že to nejde vyslovit na zemi a druhý nám to podal v obrazech, které my nerozumíme. Takže pro nás zůstává věčnost a předpovídání budoucnosti zahalená. Až na jednu výjimku. A to si necháme na příště, protože to je právě to, co je pro nás tak strašlivě nebezpečné. V jednom případě je nám dáno, a to je ve chvíli, kdy zapomeneme se ptát toho dobra a obrátíme se k tomu zlu. A celému tady tomu jednání, vůbec celému tomu systému styku mezi námi a zlem, podle hlavní postavy zla říkáme satanismus. A o tom satanismu a o jeho možnosti otevřít nám částečně pohled do budoucna si
dá-li pán Bůh, pohovoříme za týden.